říkali, jen nehas, co tě nepálí. Jaký pán takovej krám? Našimi vždycky říkali, co můžeš, sleduj zpovzdálí a nikdy nebojuj sám. Možná by bylo lepší lhát. Jsem silný roční 70, nemohl jsem si vybírat. Tak mi to přestaň vyčítat, neříkat, co jsem za případ. Jsem silný roční 70 a možná, že jsem rád. Naši mi vždycky říkali, jen nehas, co tě nepálí, jaký pán takovej krám. Naši mi vždycky říkali, co můžeš, sleduj zpovzdálí a nikdy nebojuj sám. Čas pálí, čas letí, těžko ta léta vrátí zpět. A taky Husákovi děti dospěly do Kristových let. Čas pálí, čas letí a je to zvláštní svět. A taky Husákovi děti dospěly do Kristových let. Čas pálí, čas letí, těžko ta léta vrátí zpět. A taky Husákovi děti dospěly do Kristových let. Čas pálí, čas letí a je to zvláštní svět. A taky Husákovi děti.